damy spód na górze. Je, Páťo, ide preč. Hele, kapete to všude, Jirko. Já to vidím. Pěkně smrdí. Ani k tomu nechce jít blíž. To je všechno. Ježiš, ta Maggie, to není dobrý nápad s tou Maggie teď sem. Maggie, nechoď. Mami, jsou na lukě. Olovo je jedovatý, ne? Jestli se neplatí. Vůbec nechoď k tatínkovi. To pouklovi. No, tatínek jako zvyk šikula. Čau. Prosím tě, když tě vidí, tak radši jde. Vy? No to víš, že jo. Čau. Ano, chcete trochu sádu.
područi volá. Já jdu pro to stádu. Jak to, Paťo, já jsem musel, je to horký, běž ty. Ježiš, ty vole, to je hrozný.